Jasně, bydlíme spolu pod jednou střechou, vaříme, šoustáme, všechno, ale podívej se na nás. Podívej se na nás, teprve teď se začíná ukazovat, jaký je mezi námi rozdíl. Mezi čím? Kým? Námi? Kdy to hodláš říct? Ženy mě nikdy nepřitahovaly. Já nejsem ženy. Já jsem já. Říkal, že vypadáte jako chlap. Lha. To ví. Já tě nechci. Vyspal byste se ženou? Potřebuješ si vyřešit, co vlastně jsi. To je jádro toho všeho. Řekni to. Řekni to. Řekni to.